Ti poslední dva byli slabí, ale já bývala čarodějnice a nikdy jsem nebyla slabá. Temný šaman nikdy nezašel tak daleko. Musel ztratit veškerý svůj strach. Ten duch mě zranil. Let se blíží k mému nejniternějšímu dřevu. Příroda vždy usiluje o rovnováhu. Temný šaman se jí snaží zničit. Nevím, proč se obrací ke zlu, ale musí být zastaven dříve, než bude příliš pozdě. Příroda kdysi žila v harmonii s lidmi, ale čím více se do všeho zaplétala kouzla, tím více byla rovnováha narušena. Chlad se plíží hlouběji a hlouběji. Není tu nikdo, kdo by bránil posvátný háj, až zemřu. Tohle je můj recept na léčivou mást. Nemělo by to být příliš těžké.
dobrý pocit znovu dýchat čistý lesní vzduch. Teď dobře poslouchejte. Květiny, které jste použili v boji proti duchům, nejsou dost silné, aby porazili temného šamana. Budete potřebovat něco mnohem silnějšího. Podívejte se potom v kruhu okolo totemu. Tady, dovolte mi pro vás odstranit překážku z ledu. Slabší duchy jste zvládli, ale přes Abigail se nikdy nedostanete.
Já jen chtěla zachránit svého syna, ale temná magie byla silnější na to, abych ji zvládla odolat. Děkuju, že jste mě osvobodili. Jdeš příliš pozdě, bratře. Oltář bude brzy zničen. A spolu s ním i celý svět.
je pryč. Příroda konečně může znovu objevit svůj soulad. Po tom všem, co se stalo, myslím, že letos bude to nejkrásnější jaro, jaké kdy tenhle les viděl.